Ahoj, dovolte, abych se vám představila. Jmenuji se Lucie Covová, je mi 22 let a jsem studentkou 3. ročníku Fakulty humanitních studií. Ve videu, které právě uvidíte, jsem se pokoušela zamyslet nad tím, jaké změny by Karlově univerzitě do budoucna prospěly. Všichni se určitě shodneme na tom, že jídlo z menzy není ani zdaleka jako od maminky. Svíčková. No a co zápis? Už se vám podařilo zapsat všechno, co jste chtěli? Mně tedy rozhodně ne. Po 20 letech jsem se ještě nezapsal. Každý z nás už určitě někde zažil, že tolik potřebný třetí termín prostě nebyl vypsán. Tak co, jak jsi dala? Ale vůbec nevím, jak jsi napsal tu 4. otázku. 4. otázku? Jo, na druhé straně. Ty mi neříkej, že tam byla i druhá strana. No jasně. Ježišmarja! No tak to jsou asi pěkně pytle. Tak ještě, že je ten třetí pokus. Následně, ty to děláš? Druhá brigáda? No, brigáda ne, spíš nový job. Tady vzhledem je tudíž třetí termín. Tak se čím. Ahoj, právě se nacházíme na halloweenské party diskotéky Luci. Dalším problémem, na který bych chtěla upozornit, je málo malovacích akcí pro studenty. A za malým okamžik si ukážeme, jak by taková velká party měla vypadat. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz.